Dobrý den, lidi, a vítám vás, CoolZen. A můžete se pýtať, tak to už někdo kuká, že čo je toto za kokotinu? Well, hrál jsem Redneck Rampage dneska a celkom sranda to bola. A well, toto je taká... No, není hra, právěže. že. Toto je web stránka jménem Puk in a Je to taká rýmovačka. Můžete vědět, on je jeho mopslíka je ona je v nejakej, ona duch, dechni. A well, je to také... Taká pičovina, je taká malá. Že vraj je to Useless Web projekt. A Useless Web to je taká stránka, kde je velo takých divných stránok. To je Useless Web, hej. A toto je, Můžete vidieť tu dole. Je by pak for na sekund. A to znamená, že vám to asi počítá čas. A že aké skóre máte, že čas je vlastně skóre, hej. Toto video bude dost krátké, bude tam jaké dvě minuty, lebo toto... Bude asi nejkratší video na mém kanále. By the way, stop, sekund, dvě minuty ho honorujem. A you are a acolyte of the book. a z toho mé ránky. Ale co znamená akolit. Ale když to refreshnete? tak jsem asistant, puk. A vám to asi dává oné... senior asistant. Že máš asi ranky, takže není to až taká hovajina. Ale hej, je to víc méně taká pičovinka. Open Image New Tab, je to fot, ta fotka, tam používajú. 25 sekund, Master Honoror, so Master, hej. Master Honoror. A to je tak všetko z této web stránky. By the way, můžete aj, nevím, kolik tam je ránko v této hře. Um, je tam veľa, tuším, můžete jít tuším až do hodiny, nebo tak. Ale to by to bylo všechno tohoto videa. Je to nejkratší video na mém kanále. Ale to je úplně jedno. Takže to je bylo teď z tohoto videa a čus bitches.